Čau Vespolek, tady Libor Matuš a já bych vám dneska chtěl ukázat, jakým způsobem na Avatar Festu budeme cvičit dřep na jedné noze. Protože to je naše výzva a kdo dobře zvládá dřep na jedné noze, je u toho stabilní, tak se mu líp žije, líp se učí cizí jazyky, líp ovládá tělo a je zdravější. A to chceme. Takže velmi jednoduchá věc, postavím se z boku, abyste mě lépe viděli. Jednu nohu si zvednu, snažím se udržet balanc. No a pomaličku se snažím balancovat, snížit se a zase se zvýšit. A pokud mu zbývá síla, tak můžu dělat jedno až dvě další opakování. Na festiáku k tomu přidáme jednu fajnovou věc a budeme to dělat se zavázanýma očima. Takže poté, co vám nebude dělat problém dřep na jedné noze, tak si určitě zkuste zavázat oči a balancovat. Je to skvělé cvičení, které vás hodně posune ve všech možných oblastech. A my pro ty, kteří předvedou nejlepší výkon, máme hodnotné odměny. Takže se těšte, Libor Matuš na Avatar Festu. Jo!